Tak, dědečku. Pojď sem. Šál. Co to je? No to je na to ježdění klesu, jak jsi spřál přece, ne? Fakt, jo. No, hele, takhle si to, podívej, to je naprosto, ty mi jezdí úplně všichni. Takhle se to normálně, si buď to odklopíš a sedneš, nebo poslouchej. Podívej. No děda říkal, že nemůže klesu. To je jeho vrstevnice, tady si můžeš jako normálně se posadit. Jestli to půjde. To se můžu chytit. No jasně, za všechno. Tatil dech. Já taky. Ne, vy jste ho blázni. Kolik peněz za mě. No je repasovaný, jo, není to úplně fungo, abych jsem se přiznal, ale... Co je to repasovaný? No jako opravovaný a... Jo, tak. Tak. Teď se normálně takhle otočíš zpátky, jo. Dej si nahoru. Jendo, když tak běž na stranu. Tak by to... Počkej, Matýsku. A co to je? Teď to nejde, teď je to vypnutý z klíčku, jo, takže teď tady nejde jezdit, jo. A na co zajezdí? Poslouchej. Zde si dáš ze začátku želvu, aby to jezdilo hodně pomaličku. Ano. Tady to může jít až 15 km hodně, to bych ze začátku nepoužil. Dobře. Jo. Normálně klíčkem se to pustí. Jo. Tady to má houkačku, tady to má světlo, tady to bliká, když chceš jet, aby na tebe bylo vidět, jo, ten. A je to hrozně jednoduchý. Tímhletím, tohle když máš, tak se to rozjede. Co to je? Už si to To je na prádlo, nepojede, jo, víš? ale zmáčkni si to tak. Takhle je Tak to dobře, pojede normálně klidně. dopředu. A jakmile to pustíš, Co je to za? to jsou blinky. Já jsem to tak udělala. Když jakmile to pustíš, tak to automaticky magneticky brzdí, takže nemusíš brzdit, on to brzdí, jakmile to pustíš. Tímhletím to hrozně pomaličku couvá. Jo. A nic jiného u toho není. Jo, Tady mu takže, to na tu želvu mu to dej rovnou. no je to na želvě. No. No dneska bychom se připravili už domů, jestli si budeš souhlasit. No. Já bych šel s tebou, abys to měl do toho. A kde budu nakládat babičku? Jsem říkal sejfkáru, že to chce ještě. No. A jsi se na tom dobře, ne? No, je to dobrý, ale... No, že můžeš jezdit v tomu lesu, jak Jste mě úplně hele, šokovali. uvědom si, mami, hele, uvědom si, že to bylo snad jediný, co si táta přál k něčemu. No. Poprvé v životě jsem slyšel, že něco hele, ale teď si zkus, prosím tě, potom. No a tím se normálně jako to řídí, no. A řidičák na to mi. Ne, nejsou na to vůbec žádný předpisy, můžeš Já tím mám jezdit řidičák, ale neplatí. po chodníku, ty můžeš jezdit, můžeš tím jezdit. Takhle klesu a tamhle okolo, jak je kahana, tam ne. No a je to na elektriku, jo? Je to na elektriku, tady je dobíječka, měla by to vydržet 20 km, jo. Tady se ti vždycky ukáže potom, já nevím, jestli to, tady se ti ukazuje ta červená čárka, znamená, že to je úplně dobitý. A Tachoměr to má taky, ne? Já musím letět. Tachoměr, prej. Prosím, Tachoměr. tachoměr, no to si tam dal z toho kola, ale to jako... Jo. Počkej, mám Mě to